Všechny vás tady moc srdečně zdravím. Moje jméno je Janina Vyroubalová a protože tady máme spoustu lidí, s kterými se neznám osobně, nikdy jsme se neviděli, tak jenom abyste měli představu, co jsou zač, kdo jsou, tak protože to dneska bude o dětech a taky o těch maminkách, tak sama jsem maminkou 3 dětí, 3 kluků. Sportuju v podstatě celý život, nějaký sportovní jako výsledky, tak to už je samozřejmě jakoby historie, kdy tam byly nějaký rekordy jako na 60, druhá v republice a tak dneska už je to jenom pro radost. Ale samozřejmě sportují moje děti a myslím si, že ten sport prostě k tomu zdraví jako zaručeně patří. Jinak 16 let, tak jsou v podstatě v oblasti zdraví, medicíny. Byla jsem ale na druhé straně barikády, byla jsem v oblasti farmacie, takže tam je to úplně o něčem jiným, tam je to o tom roky léčit, protože to je výhodnější, než uzdravovat a dávat tělu to, co potřebuje. Tak před 6 roky tak mě chytla za srdce prevence a té se v podstatě od té doby věnují. Jinak takhle v pracovním čase, nebo jak to mám říct, protože mám pocit, že jsem maminka na plný úvazek. Nevím, jak to máte vy holky, ale já mám pocit, že to je prostě samo o sobě jako plnohodnotné zaměstnání. No a tak v rámci nějaký teda brigády, tak přednáším, školím, jak lékaře, tak nelékaře, vlastně spolupracuji se spoustou významných jako lékařských klinik, ordinací. Mohla bych jmenovat třeba IKEM, Schwarz Klinik nebo Prague Body Clinic, to je vlastně klinika sportovní medicíny, Healthy Longevity Clinic, tak to je zase klinika, která se zabývá dlouhověkostí. Je to úplně jako top klinika vůbec v Evropě, pobočku mají ještě potom v Americe. No a ve spolupráci vlastně s Českou lékařskou komorou a s podporou její akreditace, tak vlastně pořádáme i velký lékařský sympózia. Lékaři to mají v rámci celoživotního vzdělávání, tak nevím, kdo z vás jste byli, nebyli, tak jedna taková akcička proběhla na konci dubna teďka v Praze v Kolumě, měli jsme tam 400 účastníků. Takže to, co děláme, tak v první řadě vlastně dáváme informace, vzděláváme a ať už je to laická veřejnost nebo odborná veřejnost, já si myslím, že vzdělaná společnost je to nejvíc prostě, co můžeme mít, protože když dostaneme správné informace, tak na základě těch správných informací můžeme udělat prostě správný rozhodnutí a já dneska vám chci z pozice maminky prostě dát informace, takový možná jako jednoduchý, základní, velmi důležitý v rámci jakoby té medicíny, prevence a správného zdravého vývoje toho dítěte. Ale na druhou stranu to možná pro vás budou informace, které jste prostě v životě neslyšeli a neřekl vám je ani lékař, ani prostě třeba nutriční terapeut nebo fyzioterapeut nebo kdokoliv, kdo by měl být v téhle oblasti profesionál, protože těch informací dneska opravdu hodně, valí se na nás ze všech stran a trošku se v nich zorientovat a vyznat může být náročný nejen pro ty odborníky, ale i třeba pro rodiče. Takže já vám řeknu něco, co sama praktikuju, co mi funguje, kde vidíme výsledky, ale na druhou stranu to budou informace, které budou podloženy prostě vědou, medicínou a hlavně prostě výsledkama. Takže takhle asi nějak na úvod. A co se týče toho dnešního tématu, tak já jsem ho povedala tak jako trošku v širším slova smyslu. Chci určitě zahrnout správný vývoj toho dítěte, zdraví toho dítěte a trošku se vlastně i dotknout hlavně té imunity. A pokud bychom se bavili o posilování imunity jako takový, tak vlastně z medicínského a toho vědeckého hlediska, tak je to u těch dětí takový trošku zavádějící pojem, jo? Protože ten imunitní systém je velmi taková jakoby složitá věc. Máme ještě navíc 2 druhy imunity, jednu vrozenou, jednu získanou. A nejde v podstatě tak jako jednoduše jenom jako nakopnout jako jedním trikem, jo? Že bychom jako takhle a ono zapli čudlík a ono by to jako naskočilo. Takže je to takový opravdu komplexní celek.
a vlastně ovlivňuje ho několik vlastně základních faktorů, ať už životního stylu, nebo toho prostředí, který vlastně to tělo toho malého broučka vlastně, tak který jako obklopuje. Takže když bych takhle měla nějak nastínit, jaký ty faktory mají vlastně největší vliv na tu dětskou imunitu, tak možná, že byste mi z těch obrázků dokázali sami trošku poradit, říct, takže klidně můžete na mě takhle i mluvit, já budu samozřejmě velmi vděčná. Chce někdo? Napadá vás něco, co může ovlivnit, co může mít vliv na dětskou imunitu? Tak já myslím, že už v podstatě těhotenství. Určitě, samozřejmě, prenatální období je samozřejmě velmi důležitý, děkuji Dášenko, to každopádně. Protože opravdu těch faktorů je hodně a my samozřejmě nemáme tady tolik času, aby jsme se dotkli všech. Dášenka navazuje na paní doktorku Emily Gislevik, která za náma přijela právě na tu lékařskou konferenci a povídala, jak je důležitá, že jo, výživa v době těhotenství. Takže samozřejmě ještě jsem chtěla říct, že kdybyste cokoliv z toho, co tady dneska zazní, kdyby vás ty informace zajímaly, chtěli byste prostě to dál studovat, jít do hloubky, i třeba ty záznamy z té lékařské konference, protože už to byl asi 8. ročník, tak samozřejmě všechno je k dispozici. Jo, takže není problém potom, kdo vám poslal odkaz, pozvánku, jak jste se za mnou dostali, tak určitě jsme schopni potom takhle zprostředkovaně a poslat všechno, co bude potřeba. Takže když se podívám tady na ty faktory, které jsem tady dneska dala já, kdy už ty miminka jsou venku, už je chováme, už je tady máme prostě živě, tak v podstatě jedním třeba z těch hlavních faktorů může být vitamin D, může tam být hygiena, určitě spánek, určitě stres, pohyb, zdravá strava, jo, takže těch faktorů v podstatě, který to můžou, nebo kterýma to můžeme podpořit a ovlivnit, tak je spousta. Určitě spánek jako takový je zcela prostě zásadní. Dneska spousta rodičů ten spánek podceňuje, ale prostě my víme, že ten nedostatek toho spánku jednak opravdu prokazatelně snižuje tu imunitní odpověď toho organismu, ale taky i vlastně správný fungování vlastně veškerých jako orgánů, jo, a regenerace toho těla a další věci, tak ten spánek je tam opravdu klíčová věc. A u těch předškolních dětí bych řekla, že se to ještě trošku dá pohlídat, ale třeba málo rodičů opravdu pohlídá ten spánek u těch školních dětí, protože já mám všechny 3 školáky a opravdu i třeba takový 10-11letý dítě, tak by mělo spát klidně prostě 11 hodin denně. A pokud má prostě ještě tam nějakou jakoby sportovní aktivitu a je tam nějaká fyzická zátěž, tak rozhodně, jo. Určitě vypnout obrazovky, telefony, tablety, prostě hodinu před spaním, tmavý, klidný prostředí. Jo, opravdu se to dneska strašně podceňuje, ty děti zalezou do pokojíčku, mají telefon pod polštářem, nebo prostě paří ty hry kolikrát třeba až do 3 hodin do rána, jo, to, co mi jako kluci říkají. Tak ti spolužáci, prostě 2. stupeň základní školy, prostě to je jako 8., 9. třída, to je opravdu několik hodin denně a to tělo potom prostě má problém vlastně trošku jakoby se stišit, sklidnit a opravdu ty děti jsou dneska chronicky nevyspalí a ta nemocnost samozřejmě s tím jde ruku v ruce. Takže určitě spánek. Dál bych chtěla zmínit pohyb, protože ten pravidelný pohyb je taky jedna z klíčových věcí a vlastně reguluje ty imunitní jakoby reakce a ten pohyb by měl být přirozený. Ideálně venku, na čerstvém vzduchu, někde v přírodě, jo, ale samozřejmě tohle to dneska vidíme málo, spíš vidíme, že ty děti se třeba věnují nějakým koníčkům, nějakým sportům, ale tady pozor, já se k tomu ještě v průběhu té přednášky vrátím, protože my samozřejmě přednášíme i pro sportovní kluby, pro sportovce, tak pozor, pokud je to sportující dítě, tak hlídat regeneraci, kde vlastně zase ten spánek se samozřejmě promítá a nepřehánět to s objemem vlastně jakoby té fyzické zátěže. Protože to tělo, tady já mám poznámku zánět,
tak je potom, dá se říct, permanentně v zánětu, protože zánět jako takový si ještě řekneme, že je nějaká přirozená obranná reakce toho těla, ale vlastně ten sportovec, ať už si zacvičí, nebo prostě na tréninku, jo, zase protáhne ty stehenní svaly, tak vlastně ty mikrotraumata, to, co tam ten sval jakoby popraská, tak je potřeba to samozřejmě potom zhojit. To znamená, ten proces, ta zánětlivá reakce, která je potřeba naskočit, tak je velmi jakoby důležitá, ale pokud je tam vlastně přetížení toho sportujícího dítěte, tak naopak vlastně to tělo je permanentně v zánětu, není tam žádná regenerace, žádný odpočinek a běží to vlastně současně a to může naopak, jednak to může mít vliv i na ten správný vývoj toho děcka, ale hlavně teda i samozřejmě i potom, co se týká té imunity, jo, tak vlastně to má zase vliv. Další faktor, který jsem tady zmínila, tak je v podstatě chronický stres, jo. Protože ty děti dneska, ona celkově, ta doba je velmi hektická a ten tlak je nejen na dospělí, ale samozřejmě i potom na ty děti. A jedno, jestli to je ve škole, nebo jestli třeba naopak mají extrémně moc těch aktivit. Opravdu ty nároky dneska jsou velký a my bychom jako rodiče měli vytvořit těm dětskám vlastně nějaký bezpečný prostředí, jo, komunikovat, sdílet, ale hlavně i mimo těch aktivit, které jsou zaměřené třeba na ten výkon, jo, ať už v té škole nebo v tom sportu, že spousta těch trenérů prostě samozřejmě furt chce jako vyhrávat, tak aby jsme nezapomínali na to, že by tam měla být ta radost. Radost té aktivity, prostě z toho, jak to prožívám, že to dělám proto, že mě to jakoby těší, protože samozřejmě pak i ty výsledky jsou trošku jiný, ale hlavně potom, když tam není ten stres, tak se nevyplavuje ten kortizol, který naopak zase vlastně tu imunitu jakoby velmi sráží a nepodporuje. Co se týká dalšího faktoru, tak jsem tady dala běžnou hygienu, protože taková hygiena, to byste se divili, jak je vlastně velmi jako zmiňovaný téma, protože dneska, já říkám, já jsem se vždycky bála, abych nebyla taková ta úzkostná matka, která prostě to děcko prostě hlídá, tak naopak, my jsme měli prodřený tepláky, děcka prostě lezly po zemi, v blátě, na trávě, prostě všude, protože tu imunitu vlastně tu získanou, tak velmi tím jakoby posilují. To znamená, naopak sterilní prostředí může zvyšovat vlastně riziko těch alergií a dalších vlastně poruch té imunity, protože ten mikrobiom té kůže vlastně potom nějakým způsobem může být jako narušený. Takže určitě doporučuji normální kontakt s přírodou. Když prostě sní pár kamínků písku nebo trošku hlíny, ono se jako nic nestane. Nepanikařit vlastně z každý bakterie, jo, a hnedka všechno prostě mydlit a prostě to. A i trocha prachu na zemi, jo, ono to dítě to prostě jako zvládne. A co se týče hygieny, tady samozřejmě spousta dětí se koupe prostě v chemikáliích, v toxických prostě šampónech a přípravcích v podstatě jako denně. Takže takováhle kůže, která je prostě vysušená, náchylná, vlastně bez nějaký ochranné bariéry, tak samozřejmě má mnohem větší sklony prostě potom k nějakému onemocnění. Jo, to znamená, že vy si možná pamatujete, my jsme se koupali ve středu a v sobotu, jo, dřív to byla takový nějaký standard, ono to v podstatě jako stačí, jo, a mezi tím tak stačí opláchnout prostě to tělíčko, prostě genitálie, jo, takhle ty takový trošku náchylný místa prostě jakoby čistou vodou a nebo potom třeba říkám, klidně 3x, 4x týdně, každý druhý den je úplně jakoby v pohodě, takže čeho je moc, toho je příliš, takže opravdu i s tou hygienou nějak rozumně. A další takový ukazatel, který bych chtěla zmínit, tak je vitamin D, protože my mu sice říkáme vitamin, ale on v podstatě funguje trošku jinak než úplně klasický vitamin. On je to takový trošku spíš jako hormon, který ovlivňuje spoustu procesů v tom těle. A pokud se budeme bavit o správném vývoji toho dítěte, tak rozhodně podporuje růst vlastně kostí,
To znamená, pomáhá vstřebávání vápníků, fosforu a vlastně mineralizaci těch kostí, aby byly prostě dostatečně pevný a zdravý. No a určitě samozřejmě vitamin D tak má vliv i na mozek, centrální nervovou soustavu a svaly. Takže pomáhá právě tomu, aby se správně vyvíjel nervový systém, aby svaly správně fungovaly. Takže zase, když se vrátím k tomu sportu, tak u sportujícího dítěte tak opravdu je potřeba vědět na základě krevních výsledků, jestli vaše dítě má dostatek vitamínu D, protože ten problém je, že nízká hladina vitamínu D je v celé České republice a u dětí obzvlášť. A pokud byste udělali i speciální třeba genetické testy, tak můžete zjistit, že třeba ani ze sluníčka, který by mělo být pro nás jakoby největším zdrojem toho vitamínu D, tak jsou prostě jedinci, kteří vlastně vůbec nevstřebávají vitamin D ze sluníčka a jsou nutní ve 100% případů vlastně suplementovat. Takže tady já se vlastně dotýkám tématu suplementace. Já se ještě k tomu potom v průběhu vrátím, ale proč jsem tady dala krevní výsledky? Protože pokud my se bavíme o té vědě a o té medicíně, tak nám je úplně jedno, co nám někdo říká, hele, tohle je dobrý, tohle bys měl, tohle funguje, tohle má jako oskoušený, jo, nebo ona ta Výroubalová říkala, že by se měli jako doplnit prostě jakoby hladinu vitamínu D, tak pořád jsou to všechno jenom řeči. Chtěla jsem říct ještě jiný slovo, ale ještě není po 10. hodině. Ale jsou to pořád jenom řeči, jak se říká, jedna paní povídala. A vy pokud chcete mít skutečný vlastně odraz, co se děje v tom těle a jestli opravdu to vaše dítě potřebuje přidat, ať už ve stravě nebo v suplementu vitamin D, tak je potřeba udělat opravdu ten krevní obraz. Protože, jak říkám, tu krev neočuráme a v té medicíně v podstatě, pokud se bavíme o evidence-based medicíně, to znamená o medicíně založené na těch důkazech, tak my vždycky chceme zpětnou vazbu na to, jak to skutečně je, pak můžeme zkusit na nějakou dobu něco změnit a pak samozřejmě chceme zase důkaz, že to, co jsme udělali, že funguje, že to tělo na to dobře jakoby reaguje. Takže vitamin D je jeden z mála doplňků s opravdu silnými daty a výzkumy a každé dítě, každé zdravé dítě, každé vyvíjící se dítě tak potřebuje mít v pořádku hladinu vitamínu D. Opravdu to, maminky, nepodceňujte, je to velmi, velmi klíčová věc. Janí, můžu do toho vstoupit? Určitě. Chtěla jsem se jenom zeptat, jak teda vyargumentovat u těch maminek, ty testy nejsou nejlevnější, že opravdu ty testy ty děti potřebují, aby fakt jako viděli, proč je to tak vlastně zásadní, jasně kvůli tomu růstu mozečku, klouby, tady tohleto, ale ještě takový to jako něco, oni se moc na to nestaví, ty maminky. Takhle, ona tu hladinu toho vitamínu D, tak by mohl třeba udělat i běžně jako ten pediatr, jo, když prostě si zažádají, nebo jakákoliv jiná laboratoř, ale je to pořád, vždycky říkám, ono to není o té ceně, jo, jakože maminky říkají drahý, a vždycky říkám, a s čím to srovnáváte, jo, když je to jako drahý. Protože tam jde o to, jak moc nám záleží na zdraví toho dítěte. Vemte si, všechny jste maminky a víte, co ty děcka dneska chcou, jo? Od chytrých telefonů, tabletů, prostě nových florbalek, luxusních kopaček, protože je má prostě jakoby Messi, jo, já nevím, právě značkový trička a jídlo, jo? Co se ani nedá nazývat třeba jídlo, jo? Sladký nápoje, prostě cukrovinek, kolik ty děcka dneska, ti puberťáci vidíte, každý den vidíte puberťáka se sáčkem jako chipsu. To znamená, že když potom dáme na hromadu, kolik to stojí a kolik stojí opravdu to, co vlastně to zdraví toho dítěte může skutečně podpořit, tak tam už je to na zvážení, je to o prioritách toho rodiče.
Jo, protože spoustě rodičů mi to jedno, radši si pořídí bazén, jo, na zahradě, než aby prostě jejich sportující dítě prostě zdravě prospívalo. Takže vždycky je to jenom o tom, kolik jsme ochotní za to dát, jak moc je to pro nás prostě jako důležitý. Protože celý život se honíme za penězma, za kariérou, nevím, a to zdraví nám tak trošku protíká mezi prstama a pak bychom vlastně jako dali cokoliv za to, aby jsme byli zdraví, jo, takže A u těch sportovců, u těch dětí vyzdvihnout to, že to vlastně regeneruje, nebo jako kdyby to já je... se k tomu ještě dostanu, jo, já se k tomu ještě se k tomu dostanu, ještě to jakoby zmíním, protože už jsem se setkala i s tím, že profesionální hasič dneska velký zdravotní problémy, v podstatě mladý chlap, dávají mu prostě 2-3 roky života, má přesně kluky 6 a 12 let a říká, kdybyste za mnou přišli před rokem, jestli chci udělat ty krevní odběry, tak bych vám řekl, že jsou naprosto zdravej. Ještě bych se vám vysmál, že nic nepotřebuju. A dneska bych za váma letěl do Ameriky, jo, abyste mi ty krevní testy udělali. Takže je to opravdu i o tom načasování, že my se vlastně snažíme v rámci té prevence říct, dokud máte zdraví to dítě, dokud to všechno funguje, dokud prostě se cítí dobře, není unavený, jo, protože v tom sportu tam to vidíme prvně, že to dítě začne být unavený, začne mít bolesti, když třeba rychle vyroste a pak ho to nějak zastaví úrazem, nemocí prostě, nebo pak třeba i předčasně ukončení ty kariéry, jo, a většinou je to právě třeba potom v tom pubertálním věku. Proto třeba ta strava, když se tady zase vrátím zpátky, je vlastně nejdůležitější faktor, který ovlivňuje v podstatě jak tu imunitu, tak správný vývoj toho dítěte, veškerý prostě výkon prostě, jo, a tak dále, pozornost, protože jsme to, co jíme, jo, to, co do toho těla v podstatě jakoby dostáváme a v podstatě, když do toho těla nebudeme sypat ani potraviny, ale takový jako polojedy, tak to tělo podle toho potom prostě bude fungovat, bude vypadat, bude se podle toho jakoby cítit. Takže my chceme prostě o ty zahrádky se taky staráme, jo, a plejeme to včas. Nečekáme, až je tam takhle prostě 2metrová tráva, už to bereme křoviňákem, jo. To stejný auta. Málo kdo prostě jede do servisu, až když mu prostě praskne hlava u motoru, jo. Takže prostě o nějaké věci jsme zvířátka, mazlíčci, o to všechno je nám logický a přirozený se starat, ale vlastně o to tělo a hlavně třeba i o ty děti, tak prostě nějak se to odbyde, něco si vem, tamhle toto, většinou pečivo prostě v obrovské míře, takže určitě pestrá strava, maminky, je to nejvíc, co můžete dětem dát pro správný vývoj a pro správný fungování imunity. A samozřejmě v Ostravě dneska máme takových informací, co všechno jak by tam mělo být, jak by to mělo vypadat. Takže samozřejmě určitě bílkoviny, jo, protože imunitní buňky se z nich tvoří, takže vlastně dostatek bílkovin, ale i kvalitních prostě bílkovin, jo. Pak co se týče ovoce a zeleniny, tak to je zase důležitým zdrojem vlákniny. Jo, ale nejen třeba ovoce a zelenina, ale můžou to být i luštěniny. Jo, a vláknina je velmi důležitá pro zdravý mikrobiom. A teď nemyslím ten mikrobiom té kůže, jak jsem říkala předtím, ale myslím mikrobiom toho střeva. Protože to střevo je vlastně takovej středobod toho našeho vesmíru. A když prostě víme, že tam je nějakých 70% imunity, ta diverzita těch bakterií je velmi důležitá. My potřebujeme nějakou takovou jako rovnováhu mezi gram pozitivníma, gram negativníma bakteriema, aby vlastně byla lepší obrany schopnost toho organismu. To znamená, cokoliv tam stoupí, aby to tělo se s tím mohlo nějakým způsobem popasovat. No a hlavně potřebujeme, jak jsem říkala, minimum těch ultrasprocesovaných potravin, které opravdu jsou dneska na každém kroku. Určitě se ještě dotknu zdravých tuků, hlavně omega-3 mastných kyselin, které jsou taky klíčový.
No a hlavně my potřebujeme tu pestrost. Potřebujeme, aby tam bylo zastoupených co nejvíc prostě těch barviček. Já jsem tady schválně dala to takhle barevně, tak aby tam bylo zastoupených co nejvíc těch barviček, protože to nemusí být jakoby dokonalý, ale potřebujeme, aby to bylo pestrý. A my, jak říká paní profesorka dneska Strunecká, já mezi těma lékařema jsou dnes a denně, tak já možná budu zmiňovat i nějaký jména, tak paní profesorka Strunecká, Anna se mne, křestním jménem, tak napsala i knížku, jmenuje se Doba jedová. A my v podstatě dneska v té době jedové žijeme a potřebujeme nějaký takový jako protijedy, tak aby jsme to byli schopni vlastně jakoby vyrovnat, aby jsme byli schopni to vybalancovat. A proto říkám, že to nemusí být úplně dokonalý, musíme udělat maximum, co můžeme, ale my to můžeme právě dobrou suplementací, to můžeme zase jakoby doplnit. Tady tyhle ty dietní chyby, jo, které v podstatě všichni dnes a denně třeba děláme, tak můžeme doplnit, dohnat, doplnit. Jinak samozřejmě určitě důležitý, tak jsou fermentované potraviny. Jo, jogurty, kefíry, nějaký i třeba ty zelí kysaný, jo, a tady tyhle ty nakládané věci, co ty naše babičky, co to všechno dělali chytře, dobře, správně a my na to dneska nemáme čas, jo, tak my to prostě musíme dohnat jinak a jinde. Takže určitě pestrá strava je klíčová věc. No a tadyhle já bych se u té stravy už chtěla trošku jakoby zdržet, protože už vlastně Hippokrates říkal, ať je vaše jídlo vaším lékem. A my bohužel dneska strava nejenže neléčí, ale bohužel i ve většině případů velmi ubližuje a hlavně to zdraví poškozuje, protože dřív my jsme tu stravu měli úplně jinak nastavenou. Jo, dřív jsme měli vlastně stravu plnou vitamínů, minerálů, mikronutrientů, fytonutrientů a dalších vlastně důležitých látek. Já se k ním ještě jakoby dostanu. A ty ovečky se pásly na těch loukách, jo, a měli vlastně to, co potřebovali. Tím pádem potom my, když jsme ty ovečky snědli a ty produkty od těch zvířátek šťastných, tak i to naše tělo prostě dostalo to, co potřebuje. Když to dneska, ta doba vlastně, jak jsem říkala, plná průmyslově zpracovaných potravin. Máme nedostatek těch čerstvých, protože za barákem máme vydlážděno a máme tam bazén, nemáme tam prostě zahrádky. Většinou obrovský marketingový tlak, nejen na nás, ale hlavně i na ty děcka. Jo, nevím, jak máte velký ty děti, ale pokud jsou to, říkám, už potom ty větší děti pubertální, tak v podstatě, aby to přesně křuplo, aby to mělo ten tvar, aby to mělo tu chuť, aby vlastně opravdu tam se vytvořil nějaký jako návyk, aby to tělo opakovaně to chtělo, tak je to opravdu cíleně nastavený. No a tlak i na nás, prostě na ty rodiče, protože máme nedostatek vlastně času na tu přípravu. Dřív ta babička byla doma, navařila, prostě děcka šly ze školy, už si dali oběd. Jo, dneska se to stravuje v jídelnách, většinou jim to nechutná, takže se spousta jídel vyhazuje, vrací. A o tom, kolik to obsahuje prostě živin a dalších látek ani nemluvím. Takže pokud se podíváme vlastně na tabulky a na to, co se nám vlastně ztratilo v běžném ovoci třeba, jo, v ovoci a zelenině, tak vidíte, že vlastně jakoby ten propad i třeba vitamin C, jo, ať už se jedná o jablíčka, o pomeranče, o jahody, tak ty propady jsou prostě obrovský. A dneska je to prostě nějaká jakoby prázdná hmota, ale víte co, nám se změnila strava, ale to, co se nám nezměnilo, je to tělo. To znamená, to tělo je pořád stejný, tak jak bylo prostě před těma 100 lety nebo 200 lety, jo, funguje de facto hodně jakoby podobně, akorát, že prostě nedostává to, co vlastně dostávalo dřív, protože dneska tu stravu máme uměle vyrobenou, chudou vlastně na ty základní klíčové živiny s velkým obsahem cukru, je to plný prázdných kalorií, vlastně chybí nám tam ta vláknina, všechny ty vitamíny, minerály a tak dále. A jak jsem říkala, ono to je strašně široký téma a my rozhodně nemáme vůbec dneska ani čas, ani prostor se tomu všemu věnovat, ale jenom jsem tady takhle udělala takový jako základ, co nám dneska na těch talířích chybí. Nejen na tom našem talíři,
ale hlavně na talíři těch dětí, protože tam je to mnohem důležitější. To dítě se vyvíjí, to dítě roste, tam je prostě potřeba kytičku, když budete chtít, aby vám krásně rostla, tak taky budete přihnojovat, jo, aby kvetla, prostě budete jí tam lít různý substráty a budete to podporovat a tu stravu těch dětí máme úplně takhle okleštělou, prostě chudou a od polyfenolů, což jsou důležitý třeba obranné látky, které třeba máme v těch mrkvičkách, v těch jablíčkách, v těch šlupkách a jsou to velmi dobří bojovníci třeba s volnýma radikálama, tak to se dneska všechno loupe, protože zase to postříkaný, jo, takže my vlastně jsme tak jako zmatení a v té hektické době a v těch informacích, ale prostě já bych chtěla dneska vám to tak jako trošku úplně jako zúžit a vybrat vám vlastně, kromě těch polyfenolů, co chybí, kromě beta-glukanů třeba, co chybí, což zase jsou palivo pro ten imunitní systém, zase když jsme u té imunity. Dřív prostě se z pečivo dělalo doma, že jo, kvásek a tak dále, takže my jsme měli přirozený zdroj beta-glukanů vlastně každý den, jo. Jak jsem říkala, ty prebiotické vlákniny, tak aby jsme měli zdravý celý střevo, taky nám chybí. Ale to, co nám vlastně nejvíc chybí, tak pokud bychom měli vybrat jednu jedinou věc, tak jsou to paradoxně tuky. Jo. A nejsou to ty tuky tady koblížkový, jak já tady mám takhle ukázaný, ale chybí nám úplně jiný tuky. Takže klidně příště se můžeme víc zaměřit na to střevo a na ty vlákniny a na ty beta-glukany a na ty polyfenoly, na nějaké ty vitamíny, minerály, k čemu jsou dobrý, jak jsou důležitý, ale já bych dneska se chtěla zaměřit na ty tuky, protože jsou klíčový a já vám řeknu proč. Protože máme dvě takové základní skupiny tuků, a jedny ty tuky nazýváme omega-6 a jedny ty tuky nazýváme omega-3 a oni jsou to na jednu stranu jako kámoši, na druhou stranu velcí rivalové a v podstatě, když bych je zase měla nějak přirovnat, tak omega-6 tak vlastně jsou to zánětlivý tuky, zatímco omega-3 jsou protizánětlivý tuky. Takže když jsem říkala zánět jako takový na začátku, a nemusí to být jenom u sportu, u těch dětí, může to být prostě, že se dítě řízne, jo, nebo ho teďka v létě prostě zobne komár, tak u toho všeho je potřeba vlastně spustit to hojení a nastartovat tu zánětlivou reakci. Takže já si tady tak jako trošku nahrávám na to rozjet, protože my ty omega-6 můžeme vlastně přirovnat jako k pedálu plyn a zatímco trojky můžeme zase přirovnat k pedálu brzda v autě a my vlastně potřebujeme oba dva ty pedály. Nebo protože tady máme holky, maminky, tak omega-6 můžeme říct, že jsou to sluníčko, jo, a omega-3 jsou ta voda. Jo? A my potřebujeme rovnováhu zase v té přírodě. Nemůžeme říct, jako, že když bude jenom svítit sluníčko, bude to krásný. Nebude. Bude to suchý, vyprahlý. Když bude pořád jenom pršet, bude to taky špatně. Takže my potřebujeme takzvanou jako rovnováhu mezi tady těma dvěma skupinama těch tuků, aby byly vyrovnaný. No a my jsme dřív, právě zase se vrátím k té stravě, my jsme dřív to měli pěkně krásně vyrovnaný, protože jedna omega-6 byla vyrovnaná jednou omega-3. Tohle je genetika, takhle jsme prostě nastavení. Pokud se budeme bavit o té medicíně a o té vědě, tak dneska jsou celosvětově uznávané lékařské normy, kde víme, že vlastně máme mít na jednu omega-3, tak máme mít 3 omega-6. Jo, v tomhletom poměru. Takhle by měla vypadat naše strava a takhle by to samozřejmě mělo být i nastavený v tom našem organismu. Pokud se budeme bavit o WHO, což je Světová zdravotnická organizace, tak tam už jsou to ty zdravotní doporučení, to už nejsou ti přísní lékaři, tak ti říkají 4:1. Jo? A v podstatě do toho roku 1960 to takhle i zhruba bylo. Pokud se ale budeme bavit o té přísné vědě, tak my víme, že jsou dneska jakoby lékaři a vědci, kteří říkají, že v rámci prevence spousty onemocnění, tak nestačí ani 3:1 a potřebujeme to snížit ještě na 2:1.
A protože na Slovensku neříkají zánět, ale zápal, tak my si to klidně můžeme přirovnat, aby se nám to tom jako dobře orientovalo, že 3 jsou hasiči a 6 jsou plamínky. To znamená, představte si, že jeden hasič, pokud bychom byli v rámci prevence důležitých onemocnění, tak zvládne uhasit 2 plameny. Lékaři říkají 3 maximálně, zdravotní doporučení maximálně 4. Jenomže my víme, že průměrný Evropan má na jednoho hasiče 15 plamenů. A pokud se budeme bavit právě o těch našich dětech, jakože ty nás zajímají nejvíc, tak ty děti mají i 25:1. A sportující děti mají klidně 30, 40 a protože jezdím i externě do spousty ordinací, kde prostě mám na pacienty od rána až do večera, tak vlastně sportující dítě, který jsem viděla nejhorší poměr, tak bylo 80:1. Takže si představte, že ten hasič má zvládnout 80 plamenů a on by správně potřeboval jenom 2. A to není prostě v lidských silách. A my, když budeme pálit nějakou suchou trávu tady prostě teďka na jaře, vyhrabeme to a tu hromádku neuhasíme, když se to spálí, no tak co se stane? Ta tráva prostě bude hořet dál a ten plamen si vezme další dáň, zhoří. Další prostě tráva, další pole, další stodola, další stavení, tamhle les a bude to pálit a bude to hořet i to, co nemá. A to se nám vlastně děje v tom organismu, kdy my vlastně rozjedeme tu zánětlivou reakci, nebo v to auto šlápneme prostě na ten plyn, rozjedeme to, no ale my jsme dojeli do té cílové destinace, ale zjistili jsme, že nemáme brzdu. To znamená, že v ten okamžik nám nastává problém, protože jednak s tím autem, nějak na té silnici, jak to teda zastavit, už nad ním nemáme tu moc, jo, nad tím vozidlem a může právě přijít třeba ta nemoc. A nebo na druhou stranu, prostě se může stát v tom organismu, že ten zánět, který měl být na začátku prospěšný, to tělo z toho akutního zánětu vytěsní do té chronické podoby, do té dlouhodobé a tam vlastně nastává ten problém, že tam je obrovská destrukce a ten organismus v podstatě odchází postupně zevnitř. Takže tady jenom jsem vám chtěla ukázat, jaký jsou vlastně důsledky, následky té nerovnováhy mezi těma zánětlivýma a protizánětlivýma tukama. To znamená, pokud bych měla jenom zmínit takový 3 hlavní, tak je to snížená funkce mozku, snížená funkce srdce a důležitých jiných orgánů a pohybový aparát snížit. Takže zase u těch sportujících dětí, jo, nebo u těch dospívajících dětí, kde se vyvíjí mozek, kde prostě se vyvíjí další orgány, tak je to velmi, velmi klíčový. A proč je to tak klíčový? Protože my jsme hromada buněk, my jsme hromada kuliček. Na začátku to naše miminko je jedna buňka, jo? A my víme z biologie, té biologie základní školy, prosím pěkně, že buňky se rodí dělením. To znamená, z té jedné buňky se přepisuje informace, z mateřské buňky vzniká dceřina a z jedné jsou 2 a ze 2 jsou 4 a ze 4 je 16, jo? A roste nám to takhle nahoru geometrickou řadou. Ale pořád jsme hromada kuliček. To znamená, to prdě naše, když je mu rok, tak má určitý počet buněk, když je mu 10, tak má určitý počet buněk, no a až mu bude prostě 50, tak bude mít zase úplně jiný počet buněk. Ale pořád jsou to ty stejné kuličky, které mají prostě nějakou buněčnou membránu a vevnitř nějaký jádro. A to nám stačí, takhle ta biologie, protože buňka vlastně membrána té buňky, tak je mozek zároveň té buňky. To znamená, my to, co potřebujeme, tak potřebujeme, aby ta membrána byla zdravá, funkční. A co to znamená? Zdravá funkční membrána znamená, že skrze ní buňka přijímá živiny, je schopna se detoxikovat, to znamená poslat pryč odpadní látky, zároveň zase se vracím k té naší imunitě, je schopna vlastně rozhodnout, co do toho organismu půjde, nepůjde, je schopna odrazit nějaký viry, patogeny, bakterie, prostě, jo, tam ta imunitní jakoby reakce. No a pokud tohle to všechno funguje, tak je to super.
Jenomže aby ta buňka měla zdravou funkční membránu, tím pádem byla buňka vyživovaná a dostala se k ní všechny ty důležité látky, které my potřebujeme, tak potřebujeme mít právě vyrovnaný poměr mezi těma omega-6 a omega-3. Protože pokud nebudou v dostatečně dobrým poměru, tak to bude znamenat, že vlastně ta buňka má dlouhodobě vlastně tu membránu nepropustnou, nevstřebává to, co má, nepouští pryč z toho organismu to, co má a hlavně není ani schopna pořádně vlastně jako rozhodnout. To znamená, je opravdu důležitý vědět, jaký máme poměr mezi omega-6 a omega-3, protože pokud prostě my víme, že ten ideální poměr je někdy 3:1, ale my máme prostě 15, 20, 25:1, tak my vlastně ani nevidíme pořádně tu špičku toho ledovce a může tam být opravdu zaděláno na nějaký problém. A když jsem říkala u vitamínu D, že chcete vědět, jestli vaše dítě má v pořádku hladinu vitamínu D, tak stejně tak chcete vědět, jestli má dostatečně vysokou hladinu omega-3 mastných kyselin. Protože my vlastně v té stravě přijímáme obrovské množství těch omega-6, to znamená, šlapeme prostě těm autíčkám za krk, ale už vlastně zapomínáme brzdit a my pokud těch omega-3 máme málo, tak vlastně to tělo nemá možnost ty procesy prostě zastavit a je potom otázka času, kdy se něco může stát. Takže omega-3 index je vlastně název krevní diagnostiky, která nám vlastně pomáhá zjistit, jak to skutečně je. A České ministerstvo zdravotnictví tak v roce 2019 mělo tady tu krevní diagnostiku v rukách. Ta krevní diagnostika je z kapilární krve, to znamená velmi jednoduchý odběr. Maminky, vy to znáte samozřejmě, jo, miminka, genetické vady, vlastně už porodnici, jo, píchnou miminko do patičky, takový ten největší křik a udělají tady tyhle ty odběry, akorát, že když už jsou ty miminka větší a už bychom ty patičky nepropíchli, tak se to píchá z prstíku, ale samozřejmě můžeme to otestovat i třeba u myšáků z ocásku, u pejsků z tlapek, a tak důležitý je, aby jsme prostě udělali ten krevní odběr a viděli, co se děje, proč se to děje a tady jsem vám nastínila, proč je to důležitý. Protože i když víme toho tolik o výživě, jo, i když dneska máme tolik informací, co bychom měli dělat, jak bychom to měli dělat, proč je to dobrý, tak vlastně nám stále jakoby narůstá počet těch onemocnění a ten omega-3 index je nezbytný ukazatel k tomu, aby jsme prostě viděli, jak to v tom organismu vypadá, jestli tam nějaké zánětlivé reakce prostě jsou, nejsou. A zánět jako takový je podkladem spousty onemocnění. Já tady mám teda vyjmenovaných pár z nich, já vám ještě ukážu další, ale hlavně tady teďka teda vidíte rakovina, cukrovka, demence a deprese. A ten omega-3 index jako takový, tak to není žádnej prostě teďka výmysl moderní doby. Jo, je to opravdu velmi důležitý biomarker a indikátor toho, jak nám fungují v podstatě ty buňky, v jakým stavu jsou ty buněčné membrány, jestli v těle je ten chronický zánět, jak je veliký a jestli v podstatě máme dostatečnou hladinu těch protizánětlivých omega-3, které jsou schopny tohleto všechno zase vrátit do rovnováhy a do pořádku. A vidíte tady, nejsou to žádní mladí influenceři, jo, ani paní profesorka Simopoulos, to je 1933, ty teď bylo 93 roků, nebo pan profesor Harris, jo, to je takový podobný mladíček, tomu je přes 80, ale máme tady i z Čech pana profesora Rupricha, což je zase lékař, který je právě působil dlouhodobě vlastně v rámci toho státního zdravotního ústavu a dělali ty výzkumy. Takže i ten omega-3 index, on z toho dělal moc hezký elaborát. Vám jsme schopni prostě v kompletní verzi, tak jsme schopni vám ho poslat. Já jsem tady právě od něho nasdílela a ukážu, tohle to je od něj, jo, takže já vám jsou schopna to poslat právě, teď vidíte zkratku SZU, takže
tohle je první strana z toho, takže jsme schopni vám poslat vlastně kompletní informace. Ale vlastně první, kdo stál u testování toho omega-3 indexu, byl právě pan profesor Harris, to je tady taky ten plešounek. No ale máme tady třeba pana profesora Zadáka, což je lékař z Hradce Králové. Ten omega-3 mastný kyseliny dává intravenózně přímo do žíly 40 let, má s tím neskutečné výsledky. Dokonce se ptá lékařů na sympozích, paní kolegyně, jaký vy máte poměr, pane kolego, jaký vy máte poměr, omega-6, omega-3, myslí, jo? A on říká, vy to nevíte, jako lékař, vy to nevíte. Takže to, že to neví spousta lékařů, upřímně nám může být jedno, jo? Ale jako maminkám nám to být jedno nemůže. My potřebujeme vědět, jaký poměr mají naše děti, jo? Protože pokud tu zásadní informaci nebudeme vědět, tak, jak jsem říkala, můžou přijít velmi velký, jednak akutní, ale i třeba dlouhodobý zdravotní potíže. A tohleto je vlastně takový jako základní výčet toho, co může být za onemocnění spojený vlastně s nízkým omega-3 indexem, de facto s chronickým zánětem v těle. A pan profesor to tady shrnul do takových 4 oblastí. Srdíčko znamená srdečně cévní onemocnění, lupa, autoimunitní onemocnění, takže jenom abyste tady měli představu, tlak, cholesterol, cukrovka, ekzémy, lupénky, astma, alergie, prostě to, co u těch dětiček běžně prostě řešíme, pohybový aparát, potom pokud jsou tam růstové sporty, bolesti třeba těch svalů, šlách, kloubů, jo, a pak tady pan profesor prostě píše, rakovina nemůže růst bez zánětu, takže i onkologické onemocnění je zánět. A to, co mají tyhle ty nemoci všechno společný, tak mají to, že je na ty naše děcka nikdo neprskne. Nikde se nenakazí, nikde prostě to jsou procesy, které třeba od narození, nebo jak říkala prostě Dášenka, už v tom prenatálním období probíhají v tom těle. A jak říká jedna paní doktorka, my neřešíme, pokud prostě tam nejsou v pořádku krevní výsledky, my neřešíme, jestli ten pacient onemocní. My to víme na 100%, že onemocní. My řešíme, kdy to bude a co to bude. Takže když to řeknu úplně natvrdo, jak ruská ruleta, vyberte si, co z toho chcete vidět za 10, za 20, za 30 let u vašich dětí, nebo prostě to může být klidně dřív. A nejhorší je to, že pokud už to dítě třeba dneska řeší alergie, řeší ekzémy, řeší opakující se záněty, třeba holčičky prostě 12-13 let opakující se záněty močových cest, tak vy nemáte vyhráno, protože ta prevence znamená i třeba ta terciální, kdy vlastně to udržujeme v nějakém stavu, aby se to nezhoršilo, ale my pokud nezakročíme a nepořešíme prostě ten zánět, nezatáhneme za tu ruční brzdu, tak si to může vzít další daň. A jak tam psal ten pan profesor, můžeme mít 2, 3, 4 onemocnění prostě, klidně i 16 onemocnění s chronickým zánětem. Takže to, co chci, abyste věděli, tak chcete mít u těch dětí krevní výsledky, chcete vědět, jak mají velký omega-3 index, chcete vědět, jaký mají poměr mezi omega-3 a omega-6, protože tadyhle vlastně další pan doktor Frey doporučil knížku Zánět skrytý zabiják, tak tento tady má hezky prostě česky. Takže pokud se třeba budeme bavit i o obézních dětech, kterých je taky dneska spousta, tak obezita je zase zánět v tukové tkáni. Jo, takže opravdu dneska i záněty v těch střevech, jo, ať už je to ulcerozní kolitida, Crohnova choroba, prostě a další jakoby onemocnění, klidně si můžete, v podstatě, když najdete na Google, vyjedete si nějaké onemocnění a máte tam chronické zánětlivé onemocnění, tak víte, že prostě je potřeba udělat odběry a řešit omega-3 index. A to, co je ten omega-3 index, ještě se k tomu potom dostanu, to, co vlastně to umí, nebo to, co to dělá, ale určitě, pokud nic z dnešní přednášky byste tak nechte sebe a své děti otestovat, protože jedině tak budete mít zpětnou vazbu na to, jestli to, co vlastně jakoby děláte dobře. A ty krevní testy, v podstatě, jak jsme se bavili na začátku, ano, něco to stojí, jo, 1100 korun, to je prostě cena, za kterou
už jsme schopni udělat jak omega-3 index, tak testy na vitamin D. Jsme schopni zjistit i predispozice cukrovky, to znamená dlouhý cukr, nebo potom i na ty záněty v těch střevech, vlastně děláme krevní testy na zdraví toho střeva. Takže opravdu těch testů, který dneska je možnost vlastně si nechat udělat, tak je spousta. Vy máme i vybrané kliniky, kam můžete za náma přijet v rámci celé České republiky, jací lékaři už třeba dneska tu prevenci řeší, snaží se jít prostě s tou vědou a jít moderně, ale určitě budete mít i kolem sebe někoho, kdo vám prostě s těma testama je schopen pomoct, ukázat prostě a vy jste schopni se vlastně i do toho prstu dneska píchnout sami. Samozřejmě existuje spousta laboratoří, ne spousta, ale pár laboratoří, který to umí i vyhodnotit. V podstatě tady norská laboratoř Vitas, kterou teda velmi doporučuju, tak ta vznikla při Norské univerzitě a touhletou diagnostikou se zabývá 40 let. Česká akademie věd 20 let. Takže všechno jsou to opravdu dlouholetý výzkumy, jsou zatím dlouholetý výsledky, jsou napojeni na Harvard, na Oxford, na Cambridge, takže vy si i můžete, tady mám stránku najít klidně na www.vitas.no. Vy tam uvidíte i seznam farmaceutických firem, který s něma vlastně jako spolupracují, jo, takže opravdu je to velmi kredibilní laboratoř. Ale pro vás je důležitý, že vám dá výsledky, který v podstatě se jen tak nedozvíte. Protože já jsem tady mluvila o omega-3 mastných kyselinách a spousta z vás možná už omega-3 mastné kyseliny suplementuje, což je super. Jenomže bohužel špatná zpráva je ta, že spousta z nich prostě nefunguje, a druhá půlka z nich může vlastně paradoxně to zdraví ještě poškodit. A my samozřejmě v medicíně potřebujeme, aby jednak ty věci byly bezpečné, to v první řadě, aby nám to paradoxně na druhé straně jako neubližovalo, ale na druhé straně, aby byly funkční. Jo? To znamená, jak já říkám, není všechno zlato, co se třpití, tak v podstatě nám je jedno, v té medicíně, jestli ten člověk má výborně nastavenou stravu, u toho dítěte vlastně hlídá přesně složení jídelníčku, protože teďka třeba zase mám jednoho hokejisty v péči, tak ten dokonce i hraje v NHL, mají nutričního terapeuta, kondičního trenéra, jen co všechno možný, dělají všechno, co můžou, suplementujou od A až do Z, ale dělali jsme právě celou škálu těch krevních odběrů, protože ta krev, jak jsem říkala, tu neočůráme. Ta vám ukáže opravdu tu zpětnou vazbu, jak to u toho dítěte nebo u sebe děláte. Jestli to děláte dobře a máte to v pořádku, tak tím pádem nemusíte nic měnit. A nebo naopak, pokud vás to nechrání a je tam zaděláno na ten zdravotní problém, tak je naopak to potřeba řešit okamžitě. Protože ta krev ukáže ten reálný stav, ať už prostě z té stravy, anebo pokud suplementujete, tak z toho suplementu. Protože pokud užíváte dostatek těch protizánětlivých mastných kyselin, máte dostatek omega-3 mastných kyselin jak ve stravě, anebo díky ty suplementaci, ideální je to vlastně kombinovat, jo? Nebojovat, ale zkombinovat. To znamená snažit se nastavit tu stravu těm dětskám, co nejlíp umíte, ale na druhou stranu, pokud nejste zastánci suplementu, tak jeden jediný suplement, který tomu děcku opravdu potřebujete dát, tak jsou omega-3 mastní kyseliny. Protože bez nich nebude fungovat žádná buňka v tom těle, bude tam dlouhodobě zánět a to tělo pojede prostě navzdory tomu, naproti tomu problému. Takže je to esenciální látka, to tělo ji neumí vytvořit. To znamená, vy jste 100% závislí na tom, že to z té stravy dodáte. A já tady mám takhle postavenou vodu. Vy, když nebudete pít vodu, tak okamžitě ucítíte problém. Ale když nebudete pít ty tuky, tak ten problém tam taky máte okamžitě. Akorát, že je to o to horší, že to necítíme, že to nebolí. Ta cukrovka nebolí, rakovina nebolí, dlouhý roky nebolí.
Ale já vždycky říkám, když nebudete lít do kytiček vodu, uschnou vám. A když nebudete lít do auta volej chlapi, zadře se vám motor. A my si tady myslíme, že bezúdržbově to srdce nebo ten mozek a ty klíčové orgány poběží, jo? No ne, kdo maže, ten jede, jasný, jo? Takže prostě my potřebujeme, jsme tuk a voda, dodávat tyhle ty dvě základní prostě suroviny. Proto ten tuk je tak klíčový, protože když vyrovnáme omega-3, omega-6 a zprůchodníme tu buněčnou membránu, tak vy, i když tam nasypete takhle spousta prostě ovoce, zeleniny, vitamínů, minerálu, tak to tělo to vstřebá. V opačném případě vy to sice nasypete na ten talíř, to dítě to nasype do sebe, ale vlastně to tělo jak průtokový ohřívač. To znamená, mají drahý bobky, drahou moč, ale vlastně není tam ten užitek, není tam ten výsledek, není tam ten efekt. To znamená, suplementace, ano, ve výjimečných případech musí být přírodní, aby to tělo to vstřebávalo, bezpečná a funkční. A to, jestli zjistíte, jestli to je bezpečný a funkční, zjistíte jedině v té medicíně z těch krevních odběrů. Nemáme dneska nic lepšího, protože spousta výživových poradců si říká prostě, mám nejlíp nastavený talíř, jak to jde. Spousta lékařů tam má to ego, říkají, výživa vůbec prostě není důležitá, ale vám je jedno, co říkají ty ostatní, protože jsou to vaše děti, a my přebíráme zodpovědnost za sebe a za svoje děcka. Takže je to o tom opravdu spolu skloubit výbornou stravu pestrou s výborným přírodním funkčním suplementem. A to, že si musíme v životě umět vybrat, to je důležité. Mně to třeba na poprvé nevyšlo, nevím jak vám v běžném životě, ale prostě chyby děláme proto, aby jsme se poučili a já s omega-3 mastnýma kyselinama flirtuju celých 16 let. Výživu jsem studovala u pana profesora Astla v Praze, který působil dlouhý roky v IKEMu ve vojenské nemocnici. Je to vlastně endokrinolog a o omega-3 mastných kyselinách mluví celý život. A taky jsem si myslela, že mám nejlepší omega-3 mastný kyselin na světě, nejlepší suplement. Suplementovala jsem u všech 3 prostě porodů, u všech 3 dětí v těhotenství, ale prostě to, že něco děláte, tak vy potřebujete vědět důkaz. A během té farmacie mi prošlo desítky produktů s omega-3 mastnýma kyselinama rukama a bohužel to, že to vyrábí Zentiva nebo kdokoliv jiný a že masíruje doktory na kardiologii, tak neznamená, že to ještě bude fungovat. Takže chtějte důkaz na to, co děláte, na to, co prostě jíte, na to, co suplementujete, chcete prostě vědět, jak na tom jste, protože pokud jste v té nebezpečné zóně, tak bohužel opravdu nejste ani první, ani poslední, protože těch zdravotních problémů celosvětově narůstá. Tohle jsou prostě data, které statisticky nějaký predikce, jak to bude vypadat s cukrovkou, srdeční selhání, nádoru, demence. Já vždycky říkám zase, já jsem z vesnice, jo, takže říkám prasečí mozek, zabíjačka, krásnej, tučnej. Naopak mozek dementní je prostě seschlá houba. To znamená, my to necháme prostě 40-50 let vysychat, nedáme tomu tu základní surovinu, ten tuk, protože 50% mozku tvoří mastní kyseliny a pak se divíme. To znamená, to, že to má zdravotní benefity, jo, mít v pořádku omega-3 index, poměr omega-6, omega-3 a průchodnou buněčnou membránu, to, že to má zdravotní benefity v každé oblasti toho života, od těch malých prďoušů až po ty babičky starý, to víme. Ale my hlavně chceme, aby to bylo v rámci nejenom prevence těch nemocí a nějakých zdravotních benefitů. Ale my u těch sportujících dětí chceme,
aby přesně tam byla lepší regenerace, jo, předcházeli jsme s tím zraněním, aby podávalo to tělo lepší výkon, prostě, jo, lepší kapacita plic prostě a celkový jako zlepšení toho zdravotního stavu a mimo jiný teda i vlastně posílení celkový ty imunity. Takže pak i v té škole, co se týče pozornosti a, jo, a dalších prostě zdravotních jakoby, nebo nadstandardních jakoby benefitů, když ten omega-3 index je v pořádku. Takže proto u těch sportáků já říkám, zdravý sporták je sporták v rovnováze. Rovnováha omega-6, omega-3, protože pokud nebude, tak to tělo, tím, že ještě sportuje ty mikrozáněty a tak dále, tak to dětský autíčko tomu ještě víc šlape za krk. A já nevím, jak vy, ale já nechci ze svého dítěte onkologického pacienta za 10 let. Nebo za 15, nechci vůbec. Takže proto to říkám, pokud vaše dítě sportuje, tak o to víc to řešte a chtějte to prostě vědět a pokud nebudou v pořádku krevní výsledky, řešte to včas, protože opravdu bez toho to tělo prostě nemůže a nebude fungovat prostě správně. A pokud se budeme bavit o zdravých dětičkách, krásných dětičkách, usměvavých dětičkách, tak prostě zdravý dítě je dítě prostě v rovnováze. A my tu rovnováhu dneska umíme změřit, umíme to řešit prostě, ale hlavně je důležité, aby vy jste to chtěli vědět. Takže za mě, já vám moc děkuji za pozornost. Pokud budete mít nějaké otázky, dotazy, klidně se ptejte. Ale to, že nám v té stravě toho chybí mraky, to víme. Ale nejdůležitější je tuk. Ten chceme prostě, aby ten zdravý tuk, aby tam v tom těličku prostě byl, aby to dítě bylo tak veselý a hravý a vůbec, protože říkám, ovlivní to mozek, ovlivní to srdce, ovlivní to svaly, pohybový aparát. V opačném případě prostě víme, že dřív nebo později to prostě někde narazí a to prostě nechcem. Takže proto to dělám, protože říkám, za těch 16 let jsem si prošla tu cestu sama na sobě, na svých těhotenstvích, na svých porodech, na svých dětskách, na svých sportovních prostě výsledkách a prostě dneska už říkám, že jsou velká holka a už jedu 5. gumy a prostě vím, že chci, aby to tělo bylo zdravý, dobře se cítilo, dobře fungovalo a my holky možná ještě dobře vypadalo, ale i kdyby jsme tohle všechno upozadili, tak ty děcka, to je to nejvíc, to, co prostě tady dneska máme a mít zdravý, krásný dítě je za mě obrovský dar, ale o všechno se musíme starat, o všechno musíme pečovat. To znamená, spoustu věcí přehlídněte, spoustu věcí odsuňte, ale investujte do zdraví svých dětí.